Minuto. Ah. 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 Nejspíš. Vítám vás, Kaplan Stragesen. Nacházíme se právě ve studiu, kde natáčím, to jsem říkal, že? Malobného městečka Vsetín. Nachází, bude to první single, připraven svůj první single. Ještě tam vlastně bude hudba, že? Kapela Abstract Essence. První single k připravované desce, tady s názvem The Stalker, nové desce naší kapela Abstract Essence. No, tak když vidět. Tady kapela Abstract Essence, první single k připravené nové desce naší The Stalker, právě ve studiu. Tak zatni biceps. A to je strašně moc, co jsem teďka dostával projekty, tak tam je vždycky nějaké. Jak kde bubeník pryč, anebo taky. Tak úplně také ty nepřirozené konce činelu, tak to čš. Jo, jsem unaven a... A protože Peky už má nahráno, tak se podíváme na Facebook. Historický kamši. Ne, to nebude. Jo. Nech tam zní to Ečko, na konci. Jak jsi těšil na basu? Ale tak já, protože už tady dělám jako skoro půl roku, tak přes ty zkušenosti jako jsem se těšil na Radka. A myslel jsem, že budeme jako spolu vymýšlet krásné basové linky, ale je to kurva skurvená, on už to má všechno vymyšlené. Ja, pojď do toho! Má to tam! Thank you.
co si myslíte o base teď? Myslím si o base, že je mírně naladěná. Malý koutek kuchyně styl Tormentora. Tak chutná hovno. Mejda. Co to pokurbil, pojďme ještě jednou. Pan učitel fyzicky pracuje totiž právě. Co bude trvat méně času? Mám už jenom 20 minut. Tak udělíme z toho progres třeba takhle. Doufám, že máš přichystané jako baty, ale dnešek. Mám ty vězdy na hrát, nebo no, ale potřeba tu druhou kytaru tady. Blbý to, myslím. Krátko ušla. Blbý hra. Co? Wow. A tady by to chtělo